Tak vítejte ve starobylé Kutné Hoře. Jmenuji se Lukáš Rudolovský a spravuji statek vinné sklepy Kutná Hora. Naše společnost si dala do vínku obnovit tradici pěstování a dělání vína na Kutnohorsku. Neboť tato tradice sahá do počátku 12. století, kde je první zmínka v Kosmově kronice z roku 1101. A je to jedna z nejranějších knižních písemných zmínek o vinařství ve střední Evropě. Celkem hospodaříme na 90 hektarech ploch, z toho máme 44 hektarů vinic, 20 hektarů pastvin, 14 hektarů orné půdy, pár hektarů zeleninových polí a něco málo sadů. Veškerá produkce je v biokvalitě a také jako jediné vinařství v České republice nebo na Slovensku vlastníme certifikaci pro biodynamické zemědělství Demeter. Základ biodynamického zemědělství je půda. Zemědělci by o půdu měli pečovat tak, aby ji každým rokem zkvalitňovali, zlepšovali, aby byla například po 10 nebo 15 letech vitálnější, živější, než na ní hospodaři začali. Důležité je půdu zdravou, nezničenou předat dalším generacím. Dalším důležitým faktorem jsou rostliny, které na té půdě rostou. Tak rok od roku by měly být samostatnější, vitálnější a člověk by se v ideálním případě, nebo hospodář by se v ideálním případě měl obejít bez veškerých ošetření. Pouze s použitím homeopatických prostředků, které se v biodynamickém zemědělství používají. Kolem každého pole vinice je důležité mít po oboru minimálně 30% biokoridorů. Biokoridory jsou naprosto nezbytným pomocníkem v tom ekologickém zemědělství. Jednak zadržují šíření plísní vzduchem, omezují erozi půdy. Eroze půdy je dnes velkým problémem. Slouží jako přirozený úkryt pro mnoho druhů fauny a flóry, ale také jako přirozený úkryt pro pracovníky, kteří pracují na poli nebo na vinici. Například při dělání vína se nesmějí používat žádné ušlechtilé kvasinky, žádné enzymy, žádné taniny. Zkrátka další přípravky, které by nějakým způsobem ovlivňovaly chuť vína. A to platí ve veškeré produkci biodynamických potravin. Zkrátka potraviny by měly být živé, zdravé a vitální, aby zkrátka obohatily nejenom tedy to hmotné tělo, ale i nehmotného ducha. Produkujeme v prvé řadě víno, ovčí maso, jehňata, máme seno, pěstujeme v malém zeleninu, obilniny a bylinky. Ty jsou základem i pro například ošetřování našich vinic. Naše produkty jsou dostání ve špičkových restauracích nebo například na palubách tryskáčů, ale i v mnoha dalších zařízeních, jako jsou vinotéky, bioobchody a v dobrých firmách. Naše vína jsou pravidelně oceňovány na českých i zahraničních soutěžích. V roce 2018 získal náš statek cenu Svazu pro bio za nejlepší sedlák Svazu.